Tenhle, můžeme říct veterán, posádka s číslem 130, jejich Fiat 127, Štefan Vancík a Jan Pavlík. V roce 2014 zde skončil na 23. místě v hodnocení poháru České republiky v rally. No a já jenom prozradím, že na konci tohoto auta je krásný slogan. Tohoto Fiatu 127 a jako poslední nám jíždí i do cíle, takže symbolicky uzavírá letošní ročník Agrotec Petrona Syndium Rally 2016 posádka Štefan Vancík a Jan Pavlík. Já mám dosud neoficiální předběžných výsledcích slovenského rally poháru tuto posádku na místě třetím absolutně. Sluší se doplnit, že tato posádka jako jedna z mála už měla v Hustopickou rally nějaké zkušenosti. Také potleskem. Aby za mnou přišel